Tak jo, takže pokračujeme ve hře. Ještě chvilku, nevím, uvidíme, jak to zvládnu. Ale třeba do 9 bych chtěl. Pěkný kručáček. Mohl, už je takový jako skoro, že by se dalo koukat, jo, jde to. Sežeru papír. Se ještě musím podívat, jestli to nahrávám, to je tak paranoidní z toho. Jo, nahrává se. Já musím zlepšit to rybaření, to je jediná šance. Jako. Si mohl zkusit opravit. Jo. I could eat anything. Já vím, že by si snědl všechno. Ale nemáš co, hochu. Takže jdeme na to. Pokud tam nebude vlk, tak je to dobrý. To je špatný. Mám to zkusit, no. Se jdu podívat tady po okraji. Za to se dá sežrat při nejhorším. Úplně jako fakt jako minimum. Když běžím, jo aha ty vole, já když běžím, tak mě ubejvá to. Tak to není dobrý, tak mě ubejvá únava rychleji. Což mě mohlo taky dojít, že jo. To je. Větvička, dřevíčko. Jelen. Mám mít nějakou pušku. Tam jsou chajdy. Musím mít, jo. Nechci pohlady. Třeba tam něco bude. Ne, teď mě ubývá. Takže to je jedno, jestli běžím nebo jdu. Dobrý den, paní Jeleni. Chytnu! Can't feel my feet. Sekeru mít. Jezerní chajdy.
Jo. Člověk nesmí zapomenout, že když si bude zakreslit něco do mapy, tak hnedka zmrzne. Se hodí. Ukaž se. Jo. Ty vole. Plus 3,1, no tak to je nádhera, tak to je hodně velká pomoc. To se taky hodí. To je hodně topiva za málo času. Tak, jdeme dále. Tyhle dřeva. Aby se topilo. Co je zas? Ale tady jsou ty krajdy. No, je zemní chatky. Jaký jídlo. Brďo, lyžařský boty, ale 4 kila. That'll come in handy. To je moc těžký, 1,5 kila, to je těžký. Hodinu, aha, sakra. Nic. Bedna. Rychle prošmejdit všechno. Dokud je světlo.
Tak, láhe s vodou. Plesnivá myslí tyčinka. Super. Ha? Tak, takže další noc bych měl snad přežít. Co je tady? I can always use more food. Nechci, nechci. Tyhle bedny jsou fakt dobrý na dřevo, no. Chci sekírku. Tak, to je dobrý. Jo. A-a. Knihy. Could end up being useful. Ne. Tady je hodně věcí, co se dá spálit, no. What have we here? Slušná pracovní obuv. Tyjo, vůbec ne. Zahodit. Tady fakt si člověk musí rozmyslet, do čeho bude investovat čas, no. Tak a jdeme dál. Jaký papu máme? To je vlk. Proti němu nic nemám. Ani tu kudlu. Co je tohle? Táhni. Nejde. Blbec. This stuff will come in handy.
už jsem byl? Jo, tak tady už jsem byl, jsem blbej. To je skvělý, co s tím vlkem? Práci. Ale já jsem tam nikoho neviděl. Je tady. Nemáš nic. Tak, mohl bych ještě půlku ryba, že to nemohl asi už. Co je to? Jelen. Si zase nepamatuju, kudy jít, tak bych se tady nejradši zavřel a přespal tady. Tak. Not sure why I feel so tired. Já ti věřím, že se cítíš unavenej. A ještě tě čeká rybaření, ochu. No víš. A nic. Anything right now. Slyšíte to vítí, tak tam nechcete. Tam nejdu. Musím rozdělat. Tak budu muset použít, no. Cože? To bylo teda dost blbý. Lepenkové zápalky jsou špatný, hm? Come on. Máš na to. Ty vole. That didn't work. O,
co to bylo? 75%? Zmrzlý rybář. Tak větvičku ne. Bude hořet minutu. Something's making me feel really tired. To se nedivím, kámo. Co říkám? Turned out pretty well. Tak. Uděláme rybu ještě. Tak, spokvali jsme rybu. Únava velká, no. Myslím si, že asi... Ještě bych mohl udělat tu rybu. Tak, a prdím na to, jdu spát. Já si tady se vyspím. Jo. Feels like night is coming. Riziko podchlazení, super. Reason. Ty vlci tam. Come on. A tak mělo by to být vložený, ne? Ajajajaj. Are you serious? Kdyby ses cvičil v tom rozdělávání v ohně. Máš půl na půl, no. 55% na šance na rozdělání v ohně. Come on. Tu mě neřekněte, že byste ty vole nerozdělali oheň v takovéhle krásné chajdě. Ty vole. Why didn't that work?
Já už za chvíli nic nebudu mít, že jo. Come on, little fire. Dělej hoř. Oh yes. Je voprůst tohle. Na hodinku. Tak, pěkně se napijeme. Jsme hladoví, ale to nevadí. Rybářská výstroj, já jsem přišel o háček, jo. Bezva. Tak co, vlci, jste tady? Ty vole, jelení. Dobrý to je. Háček si ale vyrobím jenom někde na stole, že? Tady ne. Jasný. Takže budu si vyrobit háčky, protože ryby mě živí. A uložím si to jenom, když si skrupnu třeba na hoďku, tak se to uloží ta hra. Nové zjištění. Jsem tu. Takže háček. Můžu udělat, ano, můžu udělat. Never been so hungry in my life. Vlasec nemůžu. Aha, tohle můžu. Super.
Já vím, že máš lhát. Máme ti kondenzovaný mlíko. Tě nakopne a jdeme rybařit. No nic moc teda. Bezva. Dřevo zas nemám. Je furt něco, tyjo. Teď tady bude vlk, ne? Nejhorším rozmátím židli. Všem to tak stoupá ta unava, jakože mě ubývá. Já bych tak uměl ulovit jelenisko. Ale musel tady ty smutně čekat, že mě přijde jedna ryba za hodinu. Já chci rybu. Přišel jsem o háček, mám dvě ryby. So cold. Vím. No, budeme se muset podívat od té chajdy tam rovně, tam bylo zároveň něco, třeba tam něco bude. Tam bylo tak seké, já to bude. Tak tam nejdu. Ty ve 2 hodiny. Ne. Kolik mám dřeva, nemám nic prostě. Jak to, že tady 45 minut? Jakože nerozumím úplně, ale to nevadí. ...35%. Ty vole. Buď obětovat knihu, nebo tady zkoušet to.
To tady není fakt nikde kniha. I need to find a place to rest. Tady není nikde kniha hozená, tyvo, já jsem jich tam nechal. Knihu, no. Ale jako to rybaření by se mi sakra hodilo. To zkusím. Damn it. Jo, ono to neubejvá. Oni ubejvá jenom sirky, jak to je dobrý. Yes. Turned out pretty well. Tři hodiny 21, luxus. Takže. Tohle. Tohle. Rybu. Si uděláme třeba rozpustit sníh. Tak. Dobrý. Tak, únava mě dostihla. So tired. No, chlape, to je blbý. Ukládání. Rybička. Takže ještě by už by mohl číst, ne? Je moc velká tma. To ani nemůžu upravovat, že jo?
Nejsi dostatečně unavený, tak to je super. Jako co mám dělat? Knížka, tady. Konečně můžu studovat. No, mám dostudováno. Zimní rybolov novic. Super, ale nemám háček. A musel bych přijít o... 400. O hrnec, abych si mohl vyrobit háček a nemám šňůru stejně. Tak, jdeme. To se mohlo vyhodit. Doufám, že tam nebudou vlci a jdeme se podívat na to místo. Třeba tam něco bude. Třeba tam bude brutální kus. Dřevo. Jsem zvědavý, jestli tam něco bude, tyjo. Jo, lítají tam brány, takže tam bude nějaká zdechlina, nevím, že stejně nemám nůž. Au. Vlk. Špatný. Špatný směr cesty, no. Na to říct. Tam pozbíráme klacičky. Vidím ho.
to riskovat. Tady parkant někde. Tamhle. To asi není dobrý riskovat tohle, že? Prdím na to, tam jsou dva. Tak to je super, no. Větviček jsem vzal, co z toho jako? Já čekám, kdy na mě vybavne. Cold is making my head feel thick. Zerní stezka za chatou. Tak co najdeme tady? Aspoň nějaký dřevo vidím. Natěžíme dřevo. To zakreslit, že? Jízdní stezka. Jenom nakouknu, co tady je. Tam se mi nechce zatím. Tam se mi zatím nechce. Tam nahoru, co?
Honem dovnitř. Tak, připravím se na druhý den, vložím to a třetí díl vtočit nebudu. Zmrzlý rybář, to jako ještě tu knížku máme, jo. Já ji nevidím. Jo, už umím dovednost, takže můžu zatopit knížkou. Zmrzlým rybářem zatopíme. Můžeme další půl litra. Vaříme polívku. Moc teda. No, horší je, že já zase nemám co k jídlu, ale tak to prostě nějak pořešíme, no. V příštím díle. Teď si jdu třeba na hoďku, jenom aby se to uložilo. Tak dobrý, takže lidi, mějte se, já tohleto vypínám. U dalšího pokračování, čusák.